Čus, já jsem další videjka a dneska to další videjko z hry na mobil, která se jmenuje Brawl Stars, což je taková jedna tečko nová hra na mobil, jak na Android, tak myslím, že i na iOS, nevím, iOS nemám, já mám Android, nicméně tady ta hra je taková, jak to říct, prostě bojovka, ve který v podstatě vy si vyberete jednoho hrdinu, tady máte momentálně na výběr spoustu hrdinů, který si můžete odemykat v průběhu hry, nebo prostě třeba i zbeden a podobně. Nicméně tyhle ty hrdiny vy vyšlete do arény a vždycky tam máte nějaký mod, který prostě vy musíte prostě udělat. Máte tady dva mody na začátek a pro sebe, pak tady jsou další nějaký eventy a podobně, to se tam se ještě momentálně nedostal, ale mám tady momentálně na začátek dvě možnosti, co si dneska můžeme zahrát, a to Gem Grab, což je v podstatě mod, ve kterém vy v podstatě musíte sebrat snad 10 nebo 11, 12, jako nevím, gemů jako tým, po třech to je, a v podstatě vy to musíte udržet nějakou určitou dobu. Pokud to všechno seberete dohromady jako tým, tak prostě vyhrajete a je to pohoda. Pak tady máte druhý mod Showdown, což je prostě normální klasický Battle Royale, vyhodí vás to na mapě, kde máte 10 hráčů a musíte být ten poslední, kdo přežije. Nicméně, což není vůbec špatný, ale dneska se podíváme na tuhletu hru a pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like. Když by bylo 300 lajků, tak by to bylo vážně super a napište mi, jestli chcete další videjko z téhletý hry, protože mě osobně hrozně baví. Já tenhle ten týden jí hraju skoro furt, i když ne jako zase furt, protože furt taky musím ještě něco dělat, jako pracovat a podobně, ale prostě snažím se jí hrát co nejčastěji, už máme i 52 trofejí. V podstatě tady můžete vidět, jakoby v podstatě za ty trofeje získáváte za každou hru, co uděláte, jo. A za ty trofeje potom tady získáváte různý, jako třeba charaktery, nebo nějaký boxíky, nebo nějaký různý další jiný věci, což je vůbec špatný. Ty charaktery si potom level upujete, což si myslím, že je taky velká pohoda, máte na to dokonce i skiny a všechno možný. No, asi tak. Já myslím, že se do toho můžeme dát, dáme si na začátek Gem Grab, to je ten mod. A uvidíte, jak to v podstatě vypadá. Dobrý, jsme teda ve hře, máte tady takovouhle arénu, hraje se to takhle ze zhora, což není vůbec špatný a v podstatě každý charakter má úplně totálně jiný schopnosti. Třeba ten charakter, co mám já, mám tady tohle robůtka, tak ten může házet takový, jakoby, jak to říct, on háže, jakoby, prostě molotovy a zároveň hází i takovýhle, jakoby, lahvičky, který jakoby produkujou se nějaký alkohol, nebo prostě víte to vy sami, jo, prostě když prostě ta lahvička jako se zničí, tak jim to prostě ubere nějaký HPčka, což je prostě pohoda, celkem paráda, teďko tam hodím ty molotovy, aby mu to tam co nejvíc jako ubralo a oni ho evidentně tamhle asi zabili, no nevadí. No a prostě ta hra nevypadá špatně, jako mě osobně se hrozně líbí, jakoby jak se to hraje a podobně. Wow, mal HPek, měl bych se dostat se momentálně. Je to zatím v pohodě, já jim tam hodím asi molotovy, ty krása, užijte si je, hoši. Nice, to se mi povedlo hodně dobře. To se mi hodně dobře povedlo, ty kráso. Jak jsem jim to tam hodil, pecka. Tak, jejda, teď jsem měl nějaký luck, nevadí. Oh, dobrý, my jsme sebrali teda 10 těch věcí. A koukám, do těch gemů. A my jsme jich teda opravdu měli 10 hodit, takže to je celkem pohoda. Ne, nesmím je zabít, prosím. Hlavně nemám žádný lahvičky teď momentálně nabitý, nevadí, hele, je to tam. Vyhráli jsme, paráda, pecka lidi. Tady momentálně můžete vidět, jaký byly jako další jiný postavičky, což je, no, další charaktery. A koukám, já mám teda nový rank na tom charakteru, což je celkem pohoda, jsem hrozně rád. Exit. Zkusíme si zároveň ještě jakoby další postavu. Abyste jich viděli víc, já mám momentálně tady toho robotka asi jako nejradši, abych se přiznal. A mohli bychom si dát třeba, počkejte, já sem kouknu, nemůžu ještě dát upgrade. A můžeme si zkusit třeba tady Shelly, což je momentálně taková holka, která má prostě brokovnici, což jako není vůbec špatný, dáme select. A zkusíme to taky, zkusíme to teď momentálně ještě za ní, celkem se zvědavý, jak nám to momentálně půjde, protože s tou jsem hrál na začátek, v podstatě tady tu holku vy získáte úplně jako na začátku. Jejda, ty gemy jsou u nich. Dobrý, ale získali jsme. Pecka, vypadni. V pohodě je to. Tamhle bychom mohli dostat, pojď, dostaneme. Jejda, já jdu radši sebrat ten gem, ještě někdo sebere. Pecka, máme dva gemy, 4 gemy už máme. Hele. Ještě jeden hit. Pojď. Je to tam. Jeda. Rychle se vrať, kámo, pojď zpátky, vezmi ty gemy radši, ale 3 gemy už tady můžeme sebrat.
7 gymů máme. Top. Dobrý, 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 zahnali jsme. Ejda, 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 ejda. To není vůbec dobrý. A zatím v pohodě, hele, gem. Děkuji. Tady docela jako fajtí ty kráso. OK, nice. Tu holku odhodíme. Dobrý, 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 tak už jenom teď musíme vydržet a máme to hotový. Já bych chtěl dát ještě ultimátku, prosím. Hele, pojď. Je to tam, ultimátka, použil jsem jí. 4, 3, 2, 1 a máme to. Match over. Vyhráli jsme, pecka. To se podařilo taky. A tamhle toho cápka ve prostřed, jak on má v podstatě jakou tu kytaru, tak toho bych chtěl potom jednou získat. Ještě teda nevím, jak on se, kde ho seberem, ale určitě bych ho chtěl někdo aspoň minimálně sebrat. Tak, exit dáme. Tak, takže tohle je v podstatě druhý charakter, Brawl, tady druhý Brawl. Hele, další se nám odemknul. Koho pak to máme? Colt. OK, máme teda novýho charaktera. Proč vůbec ne? OK. Má i zajímavý skin, ty kráso, proč ne? No a mohli bychom si potom i samozřejmě otevřít bedničku, která se nám za chviličku snad otevře. Ale teďko si jdeme teda zkusit teda ten druhý mod. Na to já si vezmu teda zase tady tohodle cápka, já vůbec nevím, jak se jmenuje, abych se přiznal. Jdeme teda zkusit druhý mod, což je teda ten Battle Royale. Ten se mi osobně teda docela líbí, jako. Nevypadá vůbec špatně. Tak. Tady v podstatě máte takový bedničky roztroušený po celý mapě. Jak tomu tady můžete vidět, tam je toho cápka, jak do toho začal tady teďko střílet. No on mě ještě zabije ještě předtím, než to, než vůbec jako něco se stane, ne? No jo. Jaj. Tak to se mi teda jako vůbec nepovedlo, no abych se přiznal. A já jsem ještě k tomu ztratil dvě. No to si ze mě děláte legraci, no tak to aby jsme teda jako napravili a dáme si teda další kolo, no. Tak, jdeme na to, tam teda máme další bednu, takže, a dobrý, nikdo k ní nejde, takže pecka. Já si tu bedničku alespoň zničím. Tak pojď, ještě kousek, dobrý, máme to. Hele, tady v té bedničky vždycky získáte takovouhle jednu věcičku. A ta věcička v podstatě vám jakoby posiluje snad i damage, pokud se nemýlim, a posiluje vám to myslím, že i hápka. Takže tahle ta věcička je jako dobrá na sebrání určitě. Tady tohle cápka, lalalalalala. Hele, mám mal hápek, mám mal hápek. Pojď kámo, pojď. Je to tam. Oh kámo, ten mal tak mal hápek, ale já mám ještě míň, to je vajzlu. Takže se vyhýlu, ty krása. Vidíte tady komentář ze strany, že za chviličku tady bude zóna, jo. Takže to je pěkně vřití, musíme se co nejvíc, nebo co nejdřív dostat do zóny. Do háje, zase nemám flaštičky, ty kráso, to je pěkně na prd. Já musím zneškodnit hlavně ty, který tady momentálně už jako pobíhají. No ty kráso, ten cápek třeba už má jako víc hápek, jo. To vidíte sami, on má daleko víc hápek než já mám jednu tu věcičku u sebe a on už měl asi tři minimálně. Hala, pojď kamo! Ježíš, to si děláš legraci, že má tak málo hápek a my ho nedáme. Ty kráso, děláš se legraci a už jenom 4 lidi zůstávají, jo. To je fakt na prd. Už má 4800 hápek. Ten cápek má 7 táců. To si děláš legraci, to jsem teďko použil blbě, jo. To není moc dobrý, ne, běž do háje. Tak ten mě zabil úplně na pohodu. No teď, no jo. Přežila tam ta ženská, no. Ale dobrý, získali jsme aspoň 4 trofeje. A Star Token jsme získali jeden, což je jaký pecka. V podstatě ty Star Tokeny máte taky na další bedničky, jakoby no. Čiště na to. A máme 5 z 10 Star Tokenů. Dobrý, já dám teda ten Gem Grab, protože ten Gem Grab mě baví asi jakoby víc, než tadyhle ten Battle Royale. Ten Battle Royale mě hodně baví, ale asi ne tolik jako ten Gem Grab. Dobrý, jdeme na to. Tak, jdeme do prostředka. Sebrat nějaký ty džemíky. Opovažte se je sebrat. Dobrý, mám je oba dva já. A rovnou jsem i umřel. No, nevadí. Spavneme se a jdeme dál. Mám koukám, že i ultimátku, takže bychom ji mohli za chviličku použít. Hele, tak pojď.
mi se moc nepodařilo. Sapo, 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 sapo! Je to tam, máme ho zabitýho. Tak, seber to, pecka. Mám už dva džemy momentálně u sebe. Tak, pojďte, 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 pojď, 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 haha, ultimátka. Wow, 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 jeden mrtvej. Možná i druhý mrtvej, pokud se nemýlím, ale já jsem dal asi jenom assist. A vůbec nevadí. Hele, už jenom jeden gem a máme to hotový. Hele, tady teďko dáme takový trošičku ty, fire poťáky a jdeme dál. Hele, dobrý, teďko už jenom udržet 15 sekund a máme to hotový. Úplně nejvíc libová hra teďko, ty kráso. Úplně nejvíc na pohodu, hele, pojď, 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 kamo. Zabo, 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 zabo. Tak nic, no. Pecka. Je to tam. Tak, prosít. Máme nový rank, pecka, rank 5. A nový level. To je taky dobrý. To se hodně hodí. Dáme exit. A... máme bedničku. Pecka, je to tam. Tak jo, jdeme si otevřít bednu. Z bedny vlastně získáváte coiny a získáváte z nich jakoby další upgrade pro ty vaše postavičky. Což je to? 50 coinů. Našeli jsme, získali coiny, nebo... power, v podstatě, power pointy. Na Barleyho máme 14 pointů, můžeme si dát upgrade, pecka. A 2200 token bonusu, což je pecka. Mě by jenom získalo, zajímalo, jo počkej, ne, to je ten double, to je double ten bonus. Myslím si, že, pokud se nemýlím, no. Nevadí, hele, brawler, upgradeujeme si tady teda Barleyho. Dáme mu upgrade, a ještě jednomu dáme upgrade, pecka. Máme ho upgradenutýho, takže já jsem spokojený, ty kráso. Jenom se ještě ale kouknem, teď mám teda shop. Kde teda, tady to je ten bonus, my si to můžeme koupit, ale to tak kupovat nebudu za ty zelený džemy. No to kašlem. Dobrý, dáme si teda ještě jednu hru za upgradovanýho Barleyho. Měl jsem mě teda se jako, jsem zvědavej na to, jakoby, jak se za něj bude hrát teď, když je upgradeovaný, jestli bude mít třeba větší damage nebo něco takového, měl by mít na 100%, oni to vzali rychlejc. A já jsem hned umřel do háje, a tamhle cápek je skoro mrtvej. Můžete mi vysvětlit, proč tam ten cápek jen tak stál, hej? Tak pojďte hoši. Tak, teď je dáme. Pojď, pojď, pojď kamo. Je to tam, je mrtvej. No, pecka, pecka, pecka. Máme teda 4, oni mají 3, jo. Tak, dobrý, taky jsme ho zabili. A už je jaký mrtvej, pecka. Já jsem ho zabil, ty kráso. Pecka, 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 pecka. Tak, jdeme dál. Jdeme to dále zkusit. A dáme tam ultimátku. Dobrý, zabil jsem dalšího, ty kráso. Mám 3 teďko u sebe, helčky, ale ještě seberu dejte ty 2. Boj se na mě, ne, boj se na mě zasedli do háje. To se mi moc nepodařilo. Hodíme jí tam ultimátku, zkusíme to. Pojď, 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 tu holku, tu holku. Ta holka má málo. Do háje, jsem za ní asi neměl rašovat. Dobrý, my jsme mi to překazili. Pecka, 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 pojď, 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 pojď. Mám jich 9 do háje. Se to pokazilo teďko, abych se přiznal. Teďko tahle ta hra je teda docela napínavá, abych se přiznal. 8 máme, ještě jednu, ještě jednu. Je nejhorší, že... no a to měla jedna u sebe jenom. Do háje, ne, oni mají 16. Ooo, tak to je nejvíc na prd. Ultimátka. Top, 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 top. Yes, je to tam. Udržte to, udržte to. Jeden cápek to musí udržet. Pojď, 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 kámo. Ultinu jsem tam dal, abych ho zachránil. My máme, oba dva máme 10, jo. To si ze mě děláte legraci. Máme víc. 15 sekund. Pojď, kámo, pojď, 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 pojď.
to dáme. On má medvěda boha ultimátku, nevadí no. Prosím. Jedna. Je to tam. Pecka. Dali jsme to. Tak řeknu vám lidi, tohleto byla hodně náročná hra. Ty kráso. Wow, získali jsme 40 těch pointů, pecka. Bylo hodně dobrý tohle, to se mi hodně líbilo, ty kráso. No a dobrý, lidi, já myslím, že tohleto bude asi všechno pro tohletu hru. Pro tohletu videjko spíš. A doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like. My se uvidíme, když tak někdy příště u dalšího videjka, pokud chcete pokračování z Brawl Stars. Napište to do komentářů. My se uvidíme, když někdy příště a zatím. Čus!